V roce 2021 se v Moravském zemském archivu v Brně konala výstava věnovaná problematice vztahů mezi Moravou a papežstvím ve středověku a raném novověku, tedy v období od 9. do začátku 19. století. Výstava se jmenovala Pod ochranou svatého Petra a pokoušela se vlastně sledovat, jak se proměňovala ochrana moravské církve, moravského biskupství nebo později moravských biskupství papežským stolcem, kterou vlastně přislíbil knížeti Svatoplukovi v roce 880 papež Jan VIII. Ve svém slavném listu Industrie Tuae. Při příležitosti této výstavy vyšel také kritický katalog, který ovšem není pouze katalogem. Jeho větší část je v podstatě kolektivní monografií, kolektivu historiků a archivářů, kteří vlastně se pokoušejí ten problém vztahů mezi Moravou a papežstvím v období téměř tisíce let popsat z nejrůznějších stránek a úhlů pohledu. Ve druhé části se pak jedná již o klasický katalog výstavy, přičemž čtenáři si tam mohou znovu prohlédnout a vlastně podrobně prostudovat jednotlivé vystavené exponáty. Z nich bych rád upozornil například na faksimile listu Industrie Tuae z roku 880, pak například na soubor iluminovaných, tedy ilustrovaných odpustkových listin z pozdního středověku, ze 14. až 16. století, anebo na velice zajímavý komplex listů spojených se vznikem brněnského biskupství v roce 1777. Takovým doslova zlatým hřebem je pak exponát z roku 1805, což je vlastně papežský list pro olomouckého světícího biskupa, pozdějšího arcibiskupa Rudolfa Jana, bratra císaře Františka I. A tento list je zajímavý tím, že je spečetěný papežskou zlatou bulou. Jedná se vlastně o nejstarší papežskou zlatou bulu v moravských archivech. Doufám, že zájemci o církevní dějiny, dějiny Moravy a dějiny papežství tuto publikaci uvítají a rád bych jim tedy popřál příjemné čtení.